Jedna z mých nejoblíbenějších částí roku je konečně tady, takže dneska se podíváme na halloweenský make-up. Tento look je inspirovaný clownem z filmu It a uděláte s ním parádu na každé halloweenské party a navíc ho nalíčíte za pár minut. Já jsem si pro lepší efekt nasadila zrzavou paruku a čočky a už se můžeme vrhnout na zakrytí obočí pomocí lepidla. Tento krok není nezbytný, ale pokud máte stejně tmavé obočí jako já a chcete si ho překreslit, tak vám to určitě hodně pomůže. Následně na celý obličej nanáším Makeup Match Perfection od Rimmel a zakrývám s ním právě i to obočí. Zapudrovávám pudrem ze stejné řady a pro ještě lepší zakrytí používám korektor Multitasker. No a tuhle kombinaci pudru a korektoru můžete opakovat tak dlouho, dokud se vám nebude zdát, že máte obočí zakryté tak, jak byste chtěli. Následně používám linky ve fixu Scandal Eyes taktéž od Rimmelu, abych s nimi nakreslila nové obočí. Tvar můžete zvolit, jaký jenom chcete, já jsem chtěla, aby nové obočí bylo více klenuté a dramatické než to původní. Z paletky Magnifies budu používat především odstíny šedé a černé, abych s nima vystínovala takové protáhlé kouřové oči. Je to Halloween, takže se určitě nemusíte bát to trošku přehnat. Pod obočí používám nejsvětlejší stín a na pohyblivé víčko potom pomocí prstu nanáším takový stříbrný třpitivý odstín. Podle potřeby potom můžete vnější koutek ještě více stmavit. Fixou potom dodělávám linku a taky si kreslím dlouhé spodní řasy. No a tady se opět vracíme k multitaskru a tentokrát ho používáme na klasické projasnění, jako už jste zvyklí z předchozích dílů školy líčení. Nesmíme zapomínat ani na řasy, já použila super objemovou řasenku Thrill Seeker, která mi krásně řasy zvýraznila. V tomhle looku je důležitá červená rtěnka a já jsem se rozhodla pro dlouhodržící Mega Matte a k tomu poté i červený odstín Lasting Provocalypse. A kromě toho, že jsem ji použila klasickým způsobem na rty, jsem pak taky pomocí drobného štětečku vytvořila tyhle typické linky. Úplně poslední detail je dodělání červeného nosu a celý look je hotový. Ať už budete slavit v poklidu nebo někam vyrazíte, tak doufám, že si tuhle skvělou halloweenskou atmosféru pořádně